Apollo 15 byl let zaměřený na geologii. Pro velitele Scotta to byl třetí vesmírný let po Gemini 8 a Apollo 9. Oblastí přistání byla Hedleyho brázda v pohoří Apenin, jednom z nejvyšších lunárních hřebenů. 30. července 1971 zamířil lunární modul Falcon k záhybu Hedleyho brázdy, takzvanému Lokti. Navzdory hornatému terénu přistál bezpečně na měsíčním povrchu. Astronauti hleděli do 370 metrů hluboké Hedleyho rokle. Vychladlé lávové proudy a propadlé lávové prameny vytvořily fantastickou krajinu. Panoramatická fotografie ukazuje ohromný Hedleyho masiv, který je 4,6 km vysoký a 25 km široký. Astronauti mohli poprvé použít lunární vozítko. Navzdory vadnému řízení předních kol se vozítko, které jelo rychlostí až 12 km za hodinu, ukázalo jako ideální pro zkoumání měsíce na větší vzdálenosti. Díky lunárnímu vozítku a vylepšeným oblekům mohli astronauti strávit celkem přes 18 hodin mimo lunární modul a nazbírat 77 kg měsíčních hornin. K úkolům astronautů patřilo také razítkování známek v měsíčním vakuu. Tím začala známková aféra Apollo 15. Kromě oficiálních obálek měli totiž astronauti i obálky, které nebyly pro vzetí na palubu schváleny a které pak za značný finanční obnos prodali německému sběrateli. Když se NASA později dověděla, co se stalo, bylo zahájeno úřední vyšetřování posádky Apollo 15. NASA astronautům udělila důtku a to znamenalo konec aktivní kariéry Scotta, Wardna a Irvina. Kde může být lepší místo pro orazítkování známky než přímo zde u Hedleyho brázdy? Po orazítkování známek se velitel Scott snažil před běžící kamerou dokázat, že zákon padajících těles platí i na měsíci. Navrhl, že upustí současně kladivo a pírko. Navzdory jejich rozdílné hmotnosti by oba předměty měly dopadnout na Zem ve stejnou dobu, protože v měsíčním vakuu není žádný odpor vzduchu. Bude Galileiho zákon padajících těles stejně platný i na měsíci? Ve své levé ruce mám pírko a v pravé držím kladivo. Řekl bych, že jedním z důvodů, že jsme dnes tady, bylo to, že gentleman jménem Galileo kdysi dávno učinil dost významný objev týkající se padajících předmětů v gravitačních polích a říkali jsme si, kde bude lepší místo na potvrzení jeho objevu než na měsíci. A tak jsme si řekli, že to tady pro vás zkusíme. To pírko je náhodou přiléhavě ze Sokola kvůli našemu modulu. A já teď obě ty věci pustím a doufejme, že dopadnou na Zem ve stejnou dobu. Co vy na to? Tohle dokazuje, že pan Galileo se nemýlil.